Teda, víte, co je to beatbox? Tak beatbox, to slovo samotné vzniklo v Americe, v Brooklynu a Bronxu, neví se přesně kde, ale je to v New Yorku. Chlapíci ve věku kolem 20 až 25 let si kompenzovali nedostatek hudebních nástrojů tím, že začali skládat si písničky na tu pusu takzvaně, a kamarádi mu do toho zpívali, rapovali, je to rok 1975 až 80. Takhle vzniklo pojmenování slovo beatbox. A putovalo to dál, do Evropy to přišlo kolem roku 95, kdy se o to začali zajímat více lidí a přišlo to, trošku se to zmodernizovalo, že to šlo mezi lidi, věděli už o co jde, trošku se tomu věnovali, internet to taky hodně protlačil. Lidi si začali trošku utvrzovat, už to aj viděli v televizi a začali si dělat trošku takový nadhled na to slovo beatbox. O co vlastně jde? Jde o to, že člověk veškeré perkuse, basy a melodie, rytmy z něho vychází teda jak z pusy, tak krkem, nosem a hlavně jazyk, arty. Jde o hlavní tři základní zvuky. Jsou to tři základní zvuky, které máte i u bicích. Což je hajtka, zavřená, otevřená. Je to jako když máte bicí, potom to, co dělá ten bubeník nohou, to bouchá takhle, takzvaný kopák, to je. A snare, to už jsou takové ty. Čau, já jsem Cagikán, ahoj. Tak pojď si to vyzkoušet. Zkus ty tři základní zvuky, pak uděláme nějaký rytmus. Zkus říct jenom to t t t t t. Ještě jednou, já se jmenuji Lazo, jménem Pavel a všechny vás tady vítám. Já jsem tady v zastoupení té druhé strany, těch DJů, kteří vlastně doprovázejí takové špílmastry, jako je Cagi. A chtěl bych vám tak trošku přiblížit, jakým principem vlastně funguje to mixování, na čem je to postavené, co se u toho používá a jak to vlastně celé funguje. Jak už jste si hudbou, co všechno je považováno za elektronickou hudbu? Tak co třeba? Každý pult se nám skládá z takzvaného crossfaderu, což je v podstatě přechod mezi těma dvouma kanálama.